Zatímco byl Apollo v Korintu, Pavel prošel hornatým vnitrozemím a dorazil do Efesu, kde nalezl nějaké učedníky. Zeptal se jich, přijali jste Ducha Svatého, když jste uvěřili? Nikdy jsme o Duchu Svatém ani neslyšeli, řekli mu na to. Jak jste tedy byli pokřtěni? Ptal se. Janovým křtem, odpověděli. Pavel jim řekl, Jan svým křtem vedl lidi k pokání a vyzýval je k víře v toho, který měl přijít po něm, v Ježíše. Když to uslyšeli, dali se pokřtít ve jménu Pána Ježíše. Když pak na ně Pavel položil ruce, sestoupil na ně Duch Svatý. Takže začali mluvit v jiných jazycích a prorokovat. Těch mužů bylo celkem asi 12. Pavel pak šel do synagogy a 3 měsíce tam směle mluvil. Hovořil s lidmi a přesvědčoval je o Božím království. Když však někteří zatvrzele odmítali víru a veřejně tu cestu hanili, Pavel se od nich odvrátil. Odvedl učedníky s sebou a každý den pak promlouval v posluchárně jistého tyrana. To se dělo po 2 roky, takže všichni obyvatelé Asie, jak Židé, tak Řekové, slyšeli Pánovo slovo. Bůh konal skrze Pavlovy ruce neobyčejné zázraky. Lidé dokonce odnášeli šátky a zástěry z jeho těla na nemocné. Nemoci je opouštěli a zlí duchové vycházeli. Nějací potulní židovští zaklínači se pak pokusili vzývat jméno Pána Ježíše nad těmi, kdo měli zlé duchy. Zaklínáme vás Ježíšem, kterého káže Pavel. Tak to dělalo 7 synů židovského vrchního kněze z Kévy. Zlý duch jim odpověděl, Ježíše znám, o Pavlovi vím, ale kdo jste vy? A ten člověk, ve kterém byl zlý duch, se na ně vrhl, přemohl je a zbyl tak, že z toho domu utekli nazí a zranění. Když se to rozneslo mezi všemi Židy a Řeky bydlícími v Efezu, na všechny padla bázeň a jméno Pána Ježíše bylo ve velké vážnosti. Mnozí z těch, kdo uvěřili, pak přicházeli a vyznávali a odhalovali své praktiky. Také mnozí z těch, kteří se zabývali magií, přinášeli své knihy a především je pálili. Když pak spočítali jejich cenu, zjistili, že stály 50 000 stříbrných. Tak se mocně šířilo Pánovo slovo a rozmáhalo se. Po těch událostech se Pavel veden duchem rozhodl, že se přes Makedonii a Achaju vydá do Jeruzaléma. Až tam pobudu, řekl, musím se také podívat do Říma. 2 ze svých pomocníků, Timotea a Erasta, tehdy poslal do Makedonie, ale sám zůstal ještě na čas v Ázii. Někdy v té době nastal kvůli té cestě nemalý rozruch. Jeden stříbrotepec jménem Demetrios totiž vyráběl stříbrné napodobeniny Artemidy na chrámu, což řemeslníkům přinášelo nemalý výdělek. Svolal je tedy stejně jako výrobce z příbuzných oborů a promluvil k nim. Pánové, víte, že z tohoto řemesla pramení náš blahobyt. Jak ale vidíte a slyšíte, onen Pavel přesvědčil a odvrátil veliké množství lidí nejen ve Efezu, ale skoro po celé Asii, že prý bohové vyrobení rukama nejsou žádní bohové. Nejenže je tím ohrožena pověst našeho řemesla, hrozí také, že chrám veliké bohyně Artemis už nebude nic znamenat. A tak se sníží věhlas té, kterou ctí celá Asie a celý svět. Když to uslyšeli, popadli je hněv a začali křičet, veliká je efeská Artemis. Město zachvátil zmatek. Všichni se společně hnali do divadla a vlekli s sebou Pavlovi společníky na cestách, Makedonce Gája a Aristarcha. Pavel chtěl vyjít v klidu, ale učedníci ho nenechali. Také někteří jeho přátelé z asijských nejvyšších kruhů mu naléhavě vzkazovali, ať se neodvažuje do divadla. Tam jedni křičeli to, druzí ono. Ve shromáždění vládl zmatek a mnozí ani nevěděli, proč se sešli. Z davu pak vytáhli jistého Alexandra, který zastupoval Židy. Alexandr pokynul rukou a chtěl před lidem pronést obhajobu. Jakmile však poznali, že je to Žid, všichni začali jednohlasně křičet
Veliká je efeská Artemis! Trvalo to asi 2 hodiny. Městský tajemník pak uklidňoval dav slovy. Občané Efesu, kdo by nevěděl, že město Efes je strážcem chrámu veliké Artemis a její sochy spadlé z nebe? Tyto věci jsou nepopiratelné. A tak je třeba, abyste zachovali klid a neprovedli nic unáhleného. Přivedli jste sem tyto muže, ti se však nedopustili žádné svatokrádeže ani rouhání proti vaší bohyni. Chceli Demetrios a ostatní řemeslníci někoho žalovat, od toho jsou tu veřejné soudy a místodržitelé. Tam ať se soudí. Máte-li nějaké další požadavky, budou projednány v zákonném shromáždění. Hrozí nám totiž, že kvůli dnešku budeme obviněni ze vzpoury. Pro toto srocení není žádný důvod a nevíme, jak bychom je mohli obhájit. A po těchto slovech shromáždění rozpustil.